Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme parlamentními listy. Třikrát víc a čtyřikrát levněji. Tím Rusové vyhrají odhaleno. Washingtonský institut pro studium války hlásí, že rusové hromadí v Bělgorodské oblasti uhraní s Ukrajinou další jednotky a chystají se na další úder proti svobodné zemi, pravděpodobně do Charkovské oblasti. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský 26. května prohlásil, že ruské síly se připravují na nové útočné akce a soustředují u ukrajinských hranic 90 km severozápadně od Charkova uskupení blíže neurčené velikosti. Rusové mohou zahájit útočné operace na jihu země ve směru na Zolochiv a Bohoduchiv, dvě ukrajinská města severozápadně od Charkova, ve vzdálenosti 25 km od mezinárodní hranice. Rusové se podle institutu pokusí navázat na Charkovskou oblast další ukrajinské obránce a oslabit tak frontu jinde. Útoku může být vystaveno i město Sumy, které už jednou Ukrajinci osvobodili. I omezené ruské útočné operace v těchto oblastech zvýší tlak, který roztáhne ukrajinskou lidskou sílu, a materiál podél širší fronty a možná umožní Rusku vytvořit taktické opěrné body na podporu následných operací buď na severozápad od města Charkov nebo směrem k městu Sumy, uvedl institut. Polský minister zahraničí Radoslav Sikorsky během rozhovoru pro Guardian s veřejněném 25. května prohlásil, že Polsko podporuje právo Ukrajiny udeřit na vojenské cíle v Rusku a že Západ musí přestat neustále omezovat svou podporu Ukrajině. Putin by podle něj měl přestat počítat s tím, že jsou jeho jednotky těsně u hranic s Ukrajinou v bezpečí. Naproti tomu kancléř Olaf Scholz prohlásil, že neexistuje žádný důvod ke zrušení omezení západu na používání západních zbraní ze strany Ukrajiny k úderům v Rusku. Německá omezení v uvozovkách fungují. ISV Institut také tvrdí, že Rusové dokážou v roce 2024 vyrobit nebo zrenovovat třikrát víc dělostřeleckých granátů než západ. V konkrétních číslech to může znamenat, že Rusko může mít k dispozici 4,5 milionu vyrobených nebo opravených granátů, zatímco Západ za stejnou dobu dokáže vyrobit 1 milion 300 tisíc granátů. Britský zpravodajský kanál Sky News upozornil, že výroba jednoho náboje ráže 155 mm podle standardu NATO stojí západní země asi 4 000 dolarů. I když se tato cena výrazně liší v závislosti na zemi výroby, zatímco výroba jednoho 152 mm granátu stojí Rusko asi 1000 dolarů. Ukrajinské dělostřelstvo přijímá méně granátů, a to až v poměru 1 ku 5, ale střílí přesněji. Royal United Service Institute Rusy ve zkratce, v březnu oznámil, že Rusko má v současné době ve svých zásobách asi 3 miliony nábojů staré dělostřelecké munice, ale že velká část z nich je ve špatném stavu. Ukrajincům schází i protitankové střely a pokud nedostanou další, střílejí rekruti na výcviku jen na oko. Skutečná střela má být využita jen pokud bude existovat slušná pravděpodobnost zásahu. Důležitost výroby zbraní a střeliva je důvodem, proč mnoho odborníků tvrdí, že výrobní linky spíše než frontová linie by mohly být místem, kde se vyhraje válka na Ukrajině, upozornila Sky News. Zdá se, že Rusové mají k dispozici dostatek raket i dronů k tomu, aby ohrozili cíle kdekoliv na Ukrajině. Při posledním vzdušném útoku byl vyhlášen poplach v celé zemi. Guvernér Vitalij Kim v Mikolajivské oblasti oznámil, že ruské drony poškodili okna budovy mateřské školy. Na jeho slova vyjádření upozornil server Kyiv Independent. A dále se podíváme do AE News. Ukrajinský útok na zahorizontální radar včasného varování ruské strategické obrany nedaleko Voroněže je potvrzením slov Viktora Orbána na maďarském rádiu, že Evropa se chystá na válku s Ruskem. Podle Orbána se opakují procesy a narrativy, které nakonec vedly k oběma světovým válkám. Útok na vysílač v Glivicích začal druhou světovou válku a teď útok na ruský vysílač u Voroneže začne třetí. Zatímco Česká náměstí slaví zlatou medaili z hokejového mistrovství v Praze a dokonale tím odvedena i pozornost od ekonomických problémů země způsobených fialovou vládou, tak mezi tím se v Evropě schyluje k další eskalaci bezpečnosti v důsledku příprav Evropy na válku s Ruskem. Čím rychleji Ukrajina prohrává válku na svém území, tím rychleji se Evropa přibližuje k jiné daleko větší válce na celém kontinentu. Před pár dny došlo v Rusku nedaleko Voroněže k ukrajinskému útoku na zahorizontální radar včasného varování ruské strategické obrany na detekci balistických jaderných raket vystřelených ze západní hemisféry naší planety. Podle zatím nepotvrzených informací použili Ukrajinci k útoku americké rakety Atax delšího dosahu než 300 km s vysoce výkonnou hlavicí, čemuž odpovídají uniklé fotografie rozsáhlého poškození stěn obou budov za horizontálního komplexu. Malé drony by takové škody nedokázaly napáchat. Maďarský premiér Viktor Orbán v pravidelném rozhlasovém pořadu přitom prohlásil, že podle jeho názoru to vypadá, že všechno, co se teď děje v Evropě, je přípravou na vstup Evropy do války s Ruskem. Odpovídají tomu podle Orbána všechny procesy a výroky politiků a médií, které doslova kopírují události, jež předcházely vypuknutí obou světových válek. Všechny mediální zprávy a všechny politické výroky podle Orbána kopírují atmosféru válečných příprav před první a druhou světovou válkou. A když si poslechneme Orbána a začneme si skládat mozaiku informací, tak nás doslova vyděsí událost, ke které došlo před pár dny v Krasnodarském kraji nedaleko Voroněže. Rogozin prohlásil, že nastane kolaps ruských strategických sil, pokud nedojde k zastavení útoků z Ukrajiny. Bývalý šéf Roskosmosu a bývalý místo předseda vlády pro obraný průmysl Dmitry Rogozin prohlásil, že svět balancuje na hraně nezvratného kolapsu strategické bezpečnosti jaderných mocností. Ve svém příspěvku na Telegramu Rogozin potvrdil, že ukrajinské síly zasáhly ruskou radarovou stanici včasného varování v Krasnodarském kraji. Podle bývalého šéfa Roskosmosu se ukrajinský dron zaměřil na klíčový prvek bojového řídícího systému strategických jaderných sil. Rogozin v komentáři psal o dronu, ale to nebylo dosud potvrzeno a škody spíše odpovídají právě raketám Atax. Dmitrij Rogozin řekl, Washington se bude muset plně zodpovídat za současné i budoucí zločiny zběsilého ukrajinského vedení. Nejsme tedy jen na hraně, jsme již za hranou, za níž, pokud nebudou akce nepřítele zastaveny, začne nezvratný kolaps strategické bezpečnosti jaderných sil. Kreml a ruské ministerstvo obrany se k poškození systému včasného varování zatím nevyjádřili. Vojenští experti upozorňují, že incident se týká radarové stanice Voroněž DM – která je schopna odhalit odpálení balistických jaderných raket na vzdálenost až 6 000 km. Za horizontální radar varuje před raketami odpálenými tisíce kilometrů za horizontem zakřivení země. Kromě toho média na západě uvádí, že by toto zařízení mohlo vydávat výstrahy o odpalech raket a tak s používanými ukrajinskými silami, ale to je velmi nepravděpodobné. Rakety Atax mají dolet 300 km a jde tedy o rakety krátkého strategického doletu méně než 500 km. Za horizontální radar funguje na principu několikanásobných odrazů radarových vln od Země a od ionosféry. Díky tomu tyto radary vidí za horizont zakřivení planety Země. Použití na detekci raket s dotektem 300 km je naprostý nesmysl. Satelitní snímky potvrzují, že ruský strategický radar včasného varování u Voroněže byl značně poškozen při útoku na začátku minulého týdne. Zdá se, že se jedná o první útok svého druhu na místo spojené se strategickou obranou Ruska. Jako takový poukazuje na nový znepokojivý rozměr konfliktu, zejména pokud jde o použití jaderných zbraní. Satelitní snímek z 23. května ukazuje trosky kolem jedné ze dvou budov radarů Voroněž DM. Jde o radary s ultra vysokou frekvencí UHF nad horizontem OTH, které jsou součástí ruského systému včasného varování před jadernými balistickými střelami. Radar v Armaviru je namířen jeho západním směrem a má zachytávat balistické rakety odpálené z amerických ponorek ve středozemním moři. Od začátku letošního roku, kdy ukrajinské ozbrojené síly tajně obdržely novou dávku ATAX, používají tyto zbraně se silným účinkem proti ruským leteckým základnám, uzlům proti obrany a dalším cílům. Poslední válka ATAX jsou také verze s delším doletem, nebo dosahem, než jaké byly ukrajinské armádě dodány dříve, což jim umožnilo držet v ohrožení více cílů. Odborníci a pozorovatelé však poukazují na to, že Voroněž DM v Armaviru mají pevně stanovené zorné pole a zaměřují se především na oblasti na jeho západě. Jako příklad lze uvést, že v roce 2013 ruské úřady uvedly, že stanoviště zachytilo něco, co vypadalo jako odpálení balistické rakety do středozemního moře z Libie. Severní okraj oblasti pokrytí obou radarů údajně pokrývá Krymský poloostrov, ale je otázkou, co může Voroněž DM jako OTH vidět tak blízko a tak šikmo, zejména pokud jsou dotyčné cíle níže na obzoru. Tyto radary jsou primárně určeny k detekci odpalů balistických raket z mnohem větší vzdálenosti. Bez ohledu na přímý zásah komplexu v Armaviru, ke z konfliktu na Ukrajině nebo přesné cíle útoku na toto místo má útok mnohem širší důsledky. Dva Voronežské DM v tomto zařízení jsou klíčovou součástí širší ruské strategické sítě včasného varování a jejich ztráta, by jen dočasná, by mohla jen zhoršit schopnost země odhalovat přicházející jaderné hrozby. Útok na zahorizontální radar představuje nejvyšší stupeň ohrožení. Existují také obavy, jak by to mohlo ovlivnit schopnost celkové ruské sítě strategického varování, vyhodnocovat potenciální hrozby a eliminovat falešně pozitivní výsledky v důsledku možné ztráty překrývajícího se pokrytí v určitých oblastech? V nejhorším případě by to Kreml mohl vyhodnotit jako pre-salvo event, tedy ve vojenském slovníku překládaném jako událost, která předchází první jaderné salvě nepřítele na Rusko. Pokud nepřítel bude chtít na Rusko odpálit balistické rakety, pokusí se nejprve oslepit ruské za horizontální radary včasného varování a přesně k tomu došlo. A je tu z 24 s odvoláním na Kremlin RU. Dekret podepsán. Škody způsobené ruským financím budou kompenzovány americkým majetkem. Vladimír Putin podepsal dekret o zvláštním postupu pro náhradu škod způsobených Rusku a centrální bance v souvislosti s nepřátelskými akcemi Spojených států. Podstata dekretu je jednoduchá. Ruský občan nebo společnost, jemuž byl majetek zabaven rozhodnutím amerických soudů nebo vlády, se odvolá k ruské vládě a jemu vyplacena náhrada z amerických peněz, které jsou na ruském území. Ruská aktiva ve Spojených státech jsou asi 6 miliard dolarů. Spojené státy na konci roku 2022 měly v Rusku aktiva v hodnotě 9,6 miliardy dolarů, takže peněz na očkodnění je dost. Kompenzaci podléhají následující aktiva. Movitý a nemovitý majetek Spojených států amerických nebo amerických osob nacházejících se na území Ruské federace. Cené papíry vlastněné Spojenými státy nebo americkými osobami, podíly na základním akciovém kapitálu ruských právnických osob a vlastnická práva ve vlastnictví Spojených států nebo amerických osob. Částky jsou malé ve srovnání s celkovým rozsahem uložených sankcí, ale zde je důležitý precedens. Převážná část ruského majetku se nachází v Evropě. A proto se Washington a Londýn snaží příkladem zaváděním různých opatření proti Rusku, aby EU šla cestou, kterou vyšlapali. Dekret prezidenta Ruské federace je signálem především pro Evropany. Budeme postupovat stejně, uděláme totéž, co udělají nám. Pokud se Evropa rozhodne ukrást naše peníze, budeme náklady kompenzovat z evropských peněz. To se stane automaticky a nevyhnutelně. Evropa se obává odvetné reakce, pokud se G7 rozhodne využít zmrazená aktiva Ruska ve prospěch Ukrajiny. Nejvyšší finanční představitelé z vyspělých ekonomik v sobotu dosáhli dohody o tom, jak využít zmrazená aktiva Ruské centrální banky na pomoc Ukrajině, uvádí New York Times. Snahy G7 ovlivnit dva mocné protivníky Rusko a Čínu byly v posledních letech málo úspěšné, ale bohaté země se znovu pokoušejí otestovat hranice své spojené ekonomické síly. Ve společném prohlášení vydaném v sobotu politici uvedli, že zůstanou jednotní na obou frontách, protože geopolitické krize a obchodní napětí se staly největší hrozbou pro globální ekonomiku. Dosahujeme pokroku v diskuzi o potenciálních možnostech pro získání mimořádných výnosů z imobilizovaných ruských suverénních aktiv ve prospěch Ukrajiny. Stojí v prohlášení. Ekonomičtí lídři strávili většinu času diskuzí o podrobnostech, jak budou postupovat, aby odblokovali 300 miliard dolarů zmrazených aktiv Ruské centrální banky pro poskytování dlouhodobé pomoci Ukrajině od příštího roku. Ale oficiální představitelé v Evropě, kde je držena většina ruského majetku, si uvědomují možné důsledky. Pascal Donohý, předseda Euroskupiny Klubu evropských ministrů financí, uvedl, že perspektiva odvetných kroků ze strany Ruska je častým tématem diskuzí. Samozřejmě vždy existuje pravděpodobnost toho, že Rusko může v budoucnu iniciovat dodatečná opatření, řekl. Zůstává však nejasné, zda opatření, která zvažují ministři financí, přimějí Rusko nebo Čínu ke změně kurzu. Říká se do třetice, ale uděláme výjimku a půjdeme do toho do čtveřice. Tak tedy po čtvrté ze stejné oblasti. Černý úspěch party jménem BlackRock. Zničení západní sedláci a prohraná černozem Ukrajiny. Rusko musí vytvořit paralelní formu obilní burzy, kde se budou určovat ceny potravin zatím v rámci BRICS. To je 45% obyvatel světa. A dále je třeba zlikvidovat dolar jako základní platidlo s obilovinami. Drazí hoši v BlackRocku určitě tento rok nebudou otvírat šampaňské, aby oslavili dividendy. Jistě, západní ovčané jsou většinou na očkovaní, což jim jistě nepomůže k pobírání důchodu. Tím zbohatne jedno promile. A konečně začínají být šťastní, protože už postupně nebudou nic vlastnit, ani ten pitomý byt a auto. Budou mít elektroauta bez elektriky a i za tu neexistující elektřinu zaplatí emisní povolenky, jejíž cena poroste v nepřímé úměře k mizející elektřině a chybějícím energiím v EU. OK, to všechno je krato chvíle pro korporátní média, ale pojďme na realitu. Jedno promile chce mimo jiné otročit obyvatele celého světa tím, že jim vezme či monopolizuje vodu, půdu a obživu. Monopolizované energie už jsou na západě zařízené. Nyní se podívejme, jak to vypadá se zbytkem ekonomického a reálného žvance. Drazí US hošani, co spolu ti už teď prohráli válku na Ukrajině. Rusové nebudou tak pitomí, aby je nechali brát dividendy z ruských a ani ukrajinských vojáků, kteří zde padli v proxy válce, rozpoutané kvůli dobytí hlavního světového zdroje potravin a surovin. Plán byl jednoduchý, jako za Hitlera. Dáme to v bodech. Zničit zemědělství v EU, to je napůl hotovo, od toho máme likvidační četu v Bruselu. Dobít Ukrajinu, zabrat černozem a produkovat geneticky modifikované potraviny pro občany světa, abychom je už nemuseli draze očkovat mRNA vakcínami. Sorry jako hoši, asi budeme pokračovat s těmi vakcínami přes koupené VHO doktory, protože Černozem nemáme a mít nebudeme. Ukrajince pošleme do války proti Rusku, tato potrava pro ruská děla spojená s ekonomickou blokádou zničí Rusko. Tím dostaneme zadarmo i ty suroviny v Rusku, sorry jako hoši, na válečné frontě jste pohořeli jak sedláci u chlumce. Imperiální plán byl teoreticky bezchybný jako všechno, co dosud zešlo z amerických hlavních tintanků. Ale v reálu bohužel platí, že chybička se vloudí, byť Nulandová na Majdanu rozdala ty koláče. Výsledek asi bude i pát impéria. To si vzalo do huby větší žvanec, než na který reálně vojensky a ekonomicky a finančně stačí. S tím ukrajinským žvancem se navíc začíná vydatně dusit. Začneme statistikami. Kdo bude krmit lidi, ten je bude ovládat, jinak zemřou hlady. Jiné argumentace nechme pitomcům od sorošovských zelených neziskovek. USA jsou na tom bídně. Půdu si postupně likvidují špatným hospodařením a GMO obilovaniami. Farmáře začaly s předstihem ničit jako v EU. Globální oteplování udělá ze středozápadu USA polopoušť. Takže podíl USA na světové produkci obilovin bude trvale klesat. Teď je jasné, o co se bojuje. V USA je historicky založená světová obilní burza sídlem v Chicagu, kde se určují světové ceny obilovin. Jak chcete manipulovat s cenami, když přestanete být hlavním producentem obilovin? A když nebudete manipulovat s těmi cenami, jak chcete vydělávat a nechat jiné umírat hlady? Ejhle, neoliberální soudruzi, máme problém. Jmenuje se prohraná válka na Ukrajině. Proto Západ začal křečovitě vysvětlovat svým ovčanům, že válka je tak nějak nevyhraná, ale do posledního Ukrajince se bojovat bude, ale jen proto, aby se s Rusy dosáhlo příměří, které Blackroku zajistí okupaci té tolik potřebné černozemě. Tu dostal zadarmo jako okupační prémii za americké zbraně, které Ukrajincům prodávali na dluh, aby se mohli zabít ve válce s Rusy. Tomu se říká imperiální kšeft. To si na západě opravdu myslí, že rusové vedení Putinem a Lavrovem jsou tak pitomí jako za času Jelcina. To už dnes nebaští ani kognitivní Superman Biden, jehož kokainový synek se chystal na kariéru koloniálního zprávce v ukrajinské burizmě. A nyní se podívejme na obilní produkci Ruska a Ukrajiny dohromady. Ruská produkce obilí raketově nastartovala a obsadí a kolonizují místo Blackroku hlavní produkční oblasti na Ukrajině. Společně s Běloruskem jsou téměř monopolní producenti dusíkatých hnojiv na světě. Globální oteplování jim přidá miliony hektarů navíc. Odmítli používat technologii GMO, aby se nedostali do závislosti na západu. Takže to schaňme kvalitním obilím nad spaní Rusové se budou mít jako prasata v žitě. A navíc nejsou hloupí a chystají se zlomit západní impérium, které je málem zničilo jako Hitler. Světové ceny zemědělských produktů se nyní tvoří hlavně prostřednictvím obchodování s Futures na Chicago Mercantile Exchange CME, která je součástí hlavní světové burzy. Kromě šikářské burzy existuje v Evropě platforma Euronext, ale její ceny jsou orientovány na trendy, které jsou stanoveny v Chicagu. Centrální banka Ruské federace pracuje na vytvoření centra pro obchodování s obilím pro země BRICS, což bude zpracováno do 1. července tohoto roku. Rusko je klíčovým dodavatelem obilí v zemích BRICS. Vázat se na ceny obilovin určené burzou v USA, to by udělala jen fialová pětikolka, vy ceny české elektřiny stanovené na lipské burze. Rusové tento typ blbců placený západem teď mohutně pakují ze země jako zráce národních zájmů. U nás z nich dělají premiéry. Rusko tedy musí vytvořit paralelní formu obilní burzy, kde se budou určovat ceny obilovin zatím v rámci BRICS. Jenže to je už polovina obyvatel země, tedy 45%, a dále je třeba zlikvidovat dolar jako základní platidlo s obilovanami. Ceny na US burze jsou pochopitelně v dolarech a Rusko dolaru vyhlásilo válku. Kromě toho jsou spotově manipulované obilní future s nástrojem imperiálně určeného trhu a tento nástroj je úplně mimo vliv Ruska. Dolarové ceny pšenice od začátku roku 2024 vzrostly o 11%. Naopak neskutečné ceny ruské pšenice jsou kontrolovány státem, takže se mohou obchodovat se slevou. Pro bratry ze zemí BRICS samozřejmě. Teď je jasné, proč rusové potřebují vlastní obilní burzu. V této potravinové ruletě nevyhrává ten, kdo vyrábí vys české elektrárny, ale ten, kdo kontroluje logistiku a kdo určuje pravidla pro tvorbu cen. A Rusko tvrdí, že ten, kdo vyrábí a kdo kupuje, ten by se měl domluvit bez imperiálního prostředníka. Ten ani nekupuje, ani nevyrábí, ale všechno chce sežrat pro sebe. Opět platí, jako v případě think tanků v USA, že to na papíře vypadá dobře. Nyní si vezmeme k ruce necenzurovanou pravdu a změníme téma. První v celé EU. Belgie a Maďarsko zavádějí kontroverzní digitální průkazy totožnosti a digitální očkovací pasy. Digitální identita EU-EID má být podle nařízení EU vydávána všemi členskými zeměmi nejpozději do konce roku 2024. Některé státy již EID vydávají, jiné se k tomu teprve chystají. Nicméně prozatím žádná země nevydala EID s napojením na digitální očkovací průkaz, který by měl být časem podobně jako mnoho jiných dokladů součástí ID ve všech zemích světa. Je to právě zavádění CBDC ID digitálních očkovacích pasů a systémů sociálních kreditů, což pouze potvrzuje, že žádný multipolární svět neexistuje. Výjima několika málo zemí, jako například Severní Korea plus hrstky států USA, které vydání ID a CBDC zakázali, oba nástroje ovládání mas zavádí téměř všechny země světa. Nyní je to již 98,5%. V rámci EU jsou ID zatím dobrovolné, což ovšem zřejmě nebude trvat do nekonečna. Nejspíš se čeká na moment, kdy bude možné propojit ID také s digitální měnou, která se zatím testuje jak v eurozóně, tak ve většině zemí, které euro nemají. Prvními zeměmi, které budou mít zavedenu digitální identitu propojenou s digitálním očkovacím pasem, který má být časem součástí ID po celém světě, je Belgie a Maďarsko. Připomínám, že Mezinárodní digitální očkovací pas schválili na předloňském samitu G20 všechny členské země. Poznámka V G20 jsou jak země G7, tak BRICS. Vzorem pro mezinárodní očkovací pas je COVID pas EU, jak před časem potvrdil šéf VHO Tedros. Orgánem pod jehož hlavičkou budou očkovací pasy vydávány, by měla být právě VHO. Belgie a Maďarsko jsou v čele zavádění digitálních peněženek ID před nařízeními EU o e-IDs, elektronická identifikace a důvěryhodné služby 2 a EUDI peněženkách, které vstoupí v platnost tento měsíc. V Belgii byla v úterý spuštěna aplikace MyGovB, která pokrývá všechny federální veřejné služby v zemi. Vláda tvrdí, že digitální identita zjednodušuje používání jejich služeb a usnadňuje život. Jinými slovy, úřady hrají na kartu pohodlí a zároveň bagatelizují rizika spojená s tímto typem centralizace identity lidí. Peněženka poskytuje přístup k oficiálním dokumentům a také k 683 službám, údajům totožnosti, dokumentům o očkování proti covidu a dalším prostřednictvím e-boxu. Úspěch systému však není v žádném případě zaručen. Za prvé není povinný, takže kdo nechce, nemusí ho zatím používat. Podle loňského průzkumu společnosti Deloitte 71 Belgičanů nechce mít digitální identifikační kartu na svém mobilu. Uvádí se ve zprávách a stejný průzkum zjistil, že 79 nechce digitální řidičský průkaz. Uživatelská přívětivost je heslem také v Maďarsku, kde je tento týden ke stažení odpovídající aplikace a služba bude funkční, plně funkční od září. Načené zprávy o tomto vývoji popisují program digitálního ID jako inovativní, praktický a úsporný. Současně je schromažďování všech osobních dat na jednom místě a jejich ukládání na cloudu nabízeno jako něco pozitivního, spíše než něco, co protivníci považují za děsivé, již jen z hlediska bezpečnosti. Poznámka v Indii již celý systém ID nabourali hekři a získali tak data desítek milionů Indů. Tento proces je centralizován prostřednictvím maďarského programu digitálního občanství. Uživatelé peněženky budou mít všechny své administrativní dokumenty a tak dále na jednom místě, digitální schránku, očkovací průkaz a budou se moci spolehnout na celoevropský elektronický podpis – Zatímco elektronické platby budou plně integrované, zde se zřejmě počítá s pozdějším připojením CBDC, jakmile bude dokončen vývoj. Maďarský systém digitální identity využívá biometrická data získaná pomocí rozpoznávání obličeje k přiřazení obličeje uživatele k vládní databázi. Mezitím někteří bezpečnostní výzkumníci v jiných zemích EU varují, že až 75 tzv. vysoce rizikových organizací zdravotnictví, bankovnictví a letectví nepoužívá nejsilnější ověřovací metodu. Další věc, kterou zde mám, je z Rustratu a autorkou je Jelena Panina. Bartolomějská noc 2. Tečka nula. Jsou útoky na politiky, kteří globalistům nevyhovují součástí plánu na přípravu mírové konference v uvozovkách mírové konference ve Švýcarsku. Smrt prezidenta Rajsího a atentát na slovenského premiéra Fica v kombinaci se zprávami o spiknutí v Turecku a Saudské Arábii v krátkém časovém intervalu je série událostí, jejíž náhodný přesah má extrémně nízkou matematickou pravděpodobnost. Výčet mimořádných situací je však mnohem širší. Světová média například prakticky nevěnovala pozornost tomu, co se stalo 19. května současně se smrtí Raisího. Hovoříme o Demokratické republice Kongo, obrovské africké zemi se 110 miliony obyvatel kde došlo k atentátu na prezidenta Felixe Tisekediho. V Kongu zabránili převratu organizovanému Američany. Armáda Demokratické republiky Kongo tvrdí, že do pokusu o převrat byli zapojeni tři Američané. Na rezidenci prezidenta Demokratické republiky Kongo zautočila skupina ozbrojených opozičních odpůrců, z nich někteří byli náhodou občany USA. Prezidenta Cisekedyho zachránila ochránka, přičemž útočníci nevypadali na sebevrahy, jednoznačně počítali s úspěchem. Teroristé postupovali podle stejného schématu, podle kterého se v roce 2021 ozbrojenci s americkými dokumenty vypořádali s prezidentem Haiti. Ukazuje se, že během několika dní ve všech částech světa, v Evropě, Ázii, Africe, dochází k tragickým událostem zaměřené na nejvyšší představitele státu. Může to být náhodná schoda okolností? Očividně ne. Každá událost jednotlivě může být náhoda, ale dohromady se z toho vyklube globální Bartolomějská noc, vyvraždění politiků, kteří jsou pro globalisty nevyhovující nebo při nejmenším hmatatelná hrozba něčeho podobného. Otazníků je ještě více, pokud analyzujeme události posledních dvou let. Zde máme také dost náhodných politických vražd nebo náhodných pokusů o atentát, kdy oběť jako zázrakem přežila. V létě roku 2022 zemřel jeden z hlavních kritiků proti ruských sankcí, přední japonský politik, ex-premiér Shinzo Abe, Údajně rukou pološíleného psychopata, který chtěl původně napadnout úplně jiného člověka, vůdce náboženské sekty. Ale pak z nějakého důvodu změnil názor a zabil Abeho při naprosté nečinnosti ochránky ex-premiéra. Příběh smrti Abeho se stal celosvětovou spravodajskou událostí a byl široce diskutován. Podobná situace se odehrála v Jižní Koreji, kdy 2. ledna letošního roku k opozičnímu vůdci. Li Jae Munga, který mimochodem také vystupuje proti bezohledné podpoře kijovského režimu ze strany Soulu, přistoupil muž v šaškovském oblečení s korunou na hlavě a zasáhl politika 18 centimetrovým nožem do krční tepny. Korejec měl štěstí, terorista minul o pár milimetrů, ale několik dalších dní byl Li Jae Mung mezi životem a smrtí. Politika číslo dvě, který kontroluje jeho korejský parlament, zachránil lékaři stejně jako pravděpodobně zachrání Roberta Fica, ale sediment, jak se říká, zůstal. Skutečné motivy teroristy také nejsou vyjasněny, událost se zde jen stěží nazvat průhlednou. Ještě jednou opakuji, každá jednotlivá epizoda uvedené výše by mohla být náhodou, ale jejich souhrn náhodný být nemůže. Abychom tomu porozuměli, stačí využívat statistické nástroje a dát do souvislosti intenzitu teroristických útoků na politiky, které ve většině případů nemají jasné a zřejmé veřejné vysvětlení s událostmi, ke kterým došlo v jiných obdobích. Je zřejmé, že v různých částech světa vidíme nárůst nemotivovaných teroristických aktivit, nebo možná motivovaných. Když se totiž podíváme pozorně, všechny oběti útoků jsou v té či oné míře odpůrci proti ruského kurzu. Můžeme tedy připustit, že mluvíme o řízeném procesu, za kterým stojí stejné síly, které vyhodili do povětří Nord Stream a zorganizovali masakr civilistů v koncentní hale Krokus. Není pochyb, cílem pokusů o atentát je nejen fyzicky zlikvidovat nechtěné politiky, ale také zastrašit a paralizovat vůli ostatních, vytvořit u politických vůdců pocit, že naprosto každý, kdo se k ním přiblíží, může držet za zády nůž zabalený v papíru. Současné zhoršení může mít jeden, ještě jeden prozaický důvod. Přípravu tzv. mírové konference ve Švýcarsku, kterou globalisté považují za celosvětovou přehlídku sil loajálních globálnímu hlubokému státu. Globalisté přitom nemají žádné pozitivní stimuly proto, aby nalákali lídry na švýcarské setkání. Účastníci akce neobdrží žádnou finanční pomoc ani další politickou podporu. Nedočkají se ani mediálního pokrytí. Celý PR efekt akce půjde na Zelenského a jeho notoricky známé formule míru. Logika je v tomto případě jednoduchá. Pokud chceš žít, přijď do Švýcarska a poslouchej kijevského klauna. Jestli nechceš, v libovolnou chvíli k tobě přistoupí jiný klaun s korunou na hlavě a bodne tě nožem, jako se to stalo Lee Je Miungovi. Toto schéma je kriminální, gangsterské a velmi americké a bylo testováno několika generacemi gangstrů, počínaje érou prohybice ve 20. letech v USA. Pravda, to vše může mít i opačný efekt, protože vůdci globálního jihu jsou ve většině skuteční muži a mají pro strach uděláno, jinak by ve svých zemích neprošli tvrdým a drsným přírodním výběrem. A jejich reakce na vydíjání banditu nemusí být vůbec taková, jakou si představují globalisté, kteří se sami považují za arbitry osudů planety. Pod sebezáchovy donutí i ty, kteří dnes stále ještě přemítají a přemýšlejí, jakou stranu si vybrat, aby se vydali po cestě Nigeru. V návaznosti na předchozí tu pro vás mám zajímavý kalendář pouhých 12 dní v pouhých sedmi zemích, a to od 7. do 19. května, takže atentát na Roberta Fica nebyl náhoda. 7. května pokus o atentát na saudského prince Mohameda bin Salmana. 14. května pokus o státní převrat v Turecku. 15. května postřelen slovenský premiér Fico. 16. května zatčen atentátník na srbského prezidenta. 17. května pokus o státní převrat v Burkině Faso. 18. května pokus o státní převrat v Demokratické republice Kongo. A 19. května zabit iránský prezident Raisi a ministr zahraničí Amir Abdullahain. A že to spolu nějak nesouvisí? Ale souvisí. Všechny uvedené atentáty mají společného jmenovatele. Státy, ve kterých se to stalo, mají nadstandardní vztahy s Ruskem. Nenapadá vás náhodou, stejně jako mě, kdo zatím stojí? Že mají ti globalisticko-levicoví progresivisté v hlavách slušně vymeteno, zjistíte, když si poslechnete následující komentář nebo zprávu, jak chcete kterou přinesla necenzurovaná pravda. Francie Levicoví radní v Nán chtějí zakázat chystané oslavy dvoustých narozenin Žila Verna, protože byl běloch a rasista. Předpokládám, že většina z nás v dětství přečetla některé knihy od Žila Verna a každý jistě zná i filmy natočené na motivy jeho románů. Tento francouz je světoznámý a možná lze dokonce říci, že jde o jednoho z nejznámějších spisovatelů vůbec. Nicméně žil v jiné době, kdy Francie ovládala mnohé kolonie a, tak jak velel duch doby, obyvatelstvo kolonizovaných území bylo v té době považováno za podřadné. To se pak projevilo i v dílech mnoha umělců té doby. Nicméně až do současnosti se nad některými výroky spisovatelů dob minulých nikdo nezamýšlel, což se však v posledních letech mění. Mnoho děl je tak přepisováno a cenzurováno, například z knihy Agáty Christy byly odstraněny celé pasáže, jiné byly předělány do politicky korektní podoby. Podobné cenzuře podlehlo i mnoho dalších spisovatelů, a to jak v nových vydáních jejich knih, tak v nově natáčených filmech. Co na tom, že již dílo nemá mnoho podobného s originálem a mnohdy ani neodráží dobové reálie. Důležité je, že je přesně podle Vogue pravidel dostatečně politicky korektní. Nyní tedy přišla řada na Žila Verna, který za čtyři roky oslaví 200 let od narození. Jeho rodné město nám při té příležitosti již nyní připravuje otevření muzea Verna. V plánu je velkolepý projekt za 38 milionů eur, který vzniká v místě bývalé průmyslové zóny města pod názvem Město představ, kde bude nejen samotné muzeum nazvané Grand Muze Verne, ale i mediální knihovna či konferenční sál. Nicméně aktuálně se zdá, že projekt může být díky voukšílenstvům nakonec zastaven a v místě nevznikne buď nic, nebo se průmyslová zóna využije ke jiným účelům, třeba k výstavbě nového migračního centra. Starosta Nand a místní volení představitelé prohlásili, že nebudou zavírat oči před místem a rolí Vernovské imaginace v koloniální historii a v současné ekologické krizi. Už není čas na hledání atraktivity ani na vymýšlení falešné kultury založené na laciné exotice a na kolonialistické literární kultuře, říkají odpůrci města představ. K zastupitelstvu se přidávají také různí aktivisté z neziskovek. Dva členové aktivistického kolektivu Jean-Luc Bourgois. A Laurence upozorní pro Le Figaro zejména například u románu Pět týdnů v balónu, v něm žil Verne přirovnává domorodé Afričany k opicím. Městu Nán by bylo ctí upozornit na jiné postavy místní historie, než je tento bílý a buržoazní spisovatel s problematickými příběhy, který byl zároveň rasistický a antisemický, tvrdí oba aktivisté. Aby rozvinuli svou opozici vůči metropolitnímu projektu, dvojice pracuje na eseji s názvem Afrika v černé a velmi bílé od Žila Verna, která se objeví online v nadcházejících měsících. Brzy snad poznáme, který hlas ve Francii převládne. Zda hlas rozumu nebo se prosadí voukšílenci a Verne bude dalším z řady dávno mrtvých umělců, kteří skončili na blacklistu. Ostatně, Každá totalita cenzuruje nejen žijící spisovatele, ale i ty již dávno zesnulé, pokud se jejich smýšlení nehodí do škatulek aktuálně prosazované ideologie. No a teď si dejme komentář Jindřicha Kulhavého. Co bychom zase mohli zdražit? Už dlouho se zdá, že politici nemají nic jiného na práci, než posezení nad úvahami, kde by se dalo ještě více přitlačit na obyvatelstvo a uzmout mu další část jeho výdělků. A protože zezadu pošťuchují nadnárodní korporace, banky a obchodní řetězce a vybízejí je k ještě větší efektivitě okrádání občanů, přičemž jejich služby jsou ve státech s méně schopnými politiky mnohem méně kvalitní, ale o to dražší. Daří se u nás hoblovat obyvatelstvo na neskutečně nejvyšší úrovni. Pokud bychom tedy porovnávali hladiny šikovnosti vládní kliky k míře loupeží předváděných například obchodními řetězci či dodavateli energií, je evidentní, že právě u nás vládnou největší lemplové světa. A nic na tom nemění skutečnost, kterou je neuvěřitelná drzost premiéra Fialy, který právě představil svou knihu vypovídající o umění vládnout v letech krize. Netušíme, o čem si dovoluje psát, protože pokud dílo není v kategorii horory, pak už může jít jen o karikaturu politiky a zařadí se do regálu s nápisem tragikomedie. Podíváme-li se reálně na situaci u nás je s podivem, že Fiala má čas napsat i jen SMS-ku manželce na tož knihu, protože ve skutečnosti by neměl ani spát, kolik práce tady pro opětovné nahození české ekonomiky před ním je. Nebo o to nemá zájem, jede podle předaných not a v podstatě jen podepisuje to, co mu je předloženo a učí se své vše objasňující pévy čpící sebechválou. Než to schrneme, tak se nám vrátil vzestup inflace, pomocí které jsou systematicky likvidovány úspory občanů České republiky. Obchodní společnosti šroubují ceny do závratných výšin a tovar, často připomínající odpad ze západu evropských marketů, dodávaný jako zboží pro české spotřebitele, je už skoro pozlacený. Energie jsou v průměru průměrná mzda a jejich cena na nejvyšší úrovni na světě, přestože elektřinu umíme vyrábět velmi levně. Připravují se další emisní povolenky utvářející v blízké budoucnosti ceny pohoných hmot a vytápění domácností. Ty nás už přitlačí ke zdi natolik, že to plno Čechů nerozdýchá. Stát se chová jako pirát v oblasti nájmů, kde státní bydlení začíná být stejně nevýhodné jako nájemní u soukromníků. To, co předvádí obecní úřady v řadě měst, je na defenestraci. I ve státním sektoru můžete za byt 2 plus 1 malé metráže utratit přes 22 000 měsíčně. Systém, kdy stát vytvořil různé příspěvky, pro které si chodí jen někteří, zatímco jiní na ně nedosáhnou a v podstatě platí bydlení jiným, je zoufalý. O tom, jak máme vysoké zdanění, které nám z peněženek vytáhne přes 80 toho, co ve skutečnosti vyděláme, píšeme dlouho. Výše daní je však pro politiky stále nízká a každý rok objeví něco, kde lze ještě utáhnout čouby. Vybízí je k tomu ekonomičtí v uvozovkách experti, kteří místo oživování průmyslu a růstu pokračují v hledání rezerv mezi občany. Přitom stát může bohatnout jen na vlastní produktivitě a svých úsporách, nikoli na represi. Její únosnost je již několik dlouhých let na hraně. A je s podivem, co vše si necháme líbit. Jíme drahé schnilé brambory, nekvalitní maso ze zahraničí, rohlík váží o třetinu méně než před pár roky, stojí ovšem třikrát tolik. Bojíme se svítit, protože by to zdražilo cenu německým spotřebitelům, kterým prodáváme nikoli přebytky, ale rovnou celou produkci elektráren, abychom si zpět koupili za draho něco málo. Když už se rozhodneme si tu postavit další blok, tak dle německých pravidel a potřeb, aby se pro nás mimo splácení úvěru nic k lepšímu nezměnilo. Mohli bychom pokračovat dále. Česká republika připomíná prase před porážkou v dobách hladu, je hubené, spíše zbídačené, přesto může poskytnout ještě trochu masa. A na zabíjačku se hlásí řada hostů. Každý si chce kousek odnést, ale úklid prázdných necech zůstane na nás. Když to schrneme, lze konstatovat, že Češi jsou národem bláznů bez špetky hrdosti. Západ je pořád ještě na hostině pořádané za naše peníze. Jmenuje sice už chudé, ale pořád pro ně za solidní peníz. Až tu nezbude vůbec nic, k čemu je blízko. Tedy až nás připraví i o soukromý majetek, staneme se nejen blázny, ale i otroky. Pořád vám to nedochází, o co v Evropské unii jde. A jak k tomu naši politici přistupují? Je na nás, abychom už řekli dost. Na závěr dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru, tu mám zbyňka fialu, vaší věc a české pojetí flexicurity. Máte padáka? Ven. Výpověď bez udání důvodu je znovu na stole, Premiér ji chce protlačit na sílu. Konečně máme zázračný lék na naši chorou ekonomiku, která se pořád nemůže zpamatovat z covidového šoku. Její výpověď bez udání důvodu. Máte padáka, jak často zahřmělo v televizní show Donalda Trumpa, jejíž sláva ho vynesla až do Bílého domu. V citlivější společnosti se tomu říká flexicurity, tak jako se ožralství říká pod vlivem. Premiér Petr Fiala v tom vidí smysl svého premiérského poslání a tak to chce sněmovnou prohnat na sílu bezpečné většiny. Ale lidovci jsou zatím proti, protože tohle by jim nad dvouprocentní hladinu volebních preferencí opravdu nepomohlo. Možná však couvnou. A protesty odborů? Jestli to bude vypadat jako dosud, ať si klidně zařádí na nějakém menším náměstí. Všichni se to snaží prodat jako dánský model – ano, tam to funguje. Nezaměstnanost byla v Dánsku v roce 2022 kolem 4,5 teď je ještě nižší. Dánové mají nejnižší dlouhodobou nezaměstnanost ze všech států Evropské unie. Flexicurity zabraňuje lidem být dlouhodobě nezaměstnaný, navíc dává lidem i firmám větší možnost k tomu, aby více riskovali informoval Jeppe Sorenson, politický analytik Dánské odborové konference na kulatém stole o Flex Security v poslanecké sněmovně, který se konal už roku 2019. S tou nezaměstnaností jsme možná mezi tím dány trumfly. Zaměstnavatelé mají raději údaje o zaměstnanosti, kolik pracovních sil je dostupných, ale ten se meziročně zvýšil. Nejvyšší přírůstky jsou v těch starších kategoriích. Tím je na první pohled jasné, koho je třeba přednostně vyhodit. To však není dánský model, tam se o lidi starají, protože jim neuniklo to, co bylo úspěšně zhudebněno, že všechno, co člověk užívá, z šlechetné práce vyplývá. Bez práce nejsou koláče, učili jsme se už ve školce. Flexicurity nespočívá v tom, jak se snadno zbavit někoho, koho už momentálně nepotřebuju, ale jak lidem zachovat životní šance i v čase hospodářských a technologických proměn. Dánové skutečně mohou dostat výpověď bez udání důvodu, ovšem po vyhazovu z práce se ocitají v bezpečné ochranné síti, která jednak hlídá jejich příjem a jednak jim aktivně pomáhá najít novou práci, případně se dovzdělat nebo přeškolit. Výsledkem je, že 80% nezaměstnaných dánů nestráví na úřadu práce ani rok. Polovinu jich systém znovu zaměstná do tří měsíců. V Česku najdou do roka práci jen dvě třetiny nezaměstnaných. Do čtvrt roku se na tech práce vrací necelých 30%. Upozornil ve svém komentáři Martin Čaban ze seznam zpráv. Jak bylo už na zmíněném kulatém stole před pěti lety ve sněmovně uvedeno, dánský model Flex Security má tři vzájemně propojené pilíře. Snadné najímání a propouštění zaměstnanců. Finanční podpora v nezaměstnanosti po dobu dvou let ve výši 90% předchozího příjmu na základě sociálního pojištění. Aktivní politika nezaměstnanosti, včetně vysoké úrovně rekvalifikací a vzdělávání, účast na vzdělávání a rekvalifikacích je podmínkou vysoké finanční podpory v nezaměstnanosti. Efektivní propojování potřeb zaměstnanců a zaměstnavatelů. Dánsko vydává 1,5 HDP na podporu aktivní politiky v nezaměstnanosti. Úvaha vlády, včetně aktuální diskuze o zavedení pouze jednoho prvku dánského modelu flexicurity, a to pouze snadného najímání a propouštění zaměstnanců, je nešťastná. Čtu k tomu v dobovém komentáři. Primitivní záměr vlády, jak usnadnit život části zaměstnavatelů a obětovat velké skupiny občanů, je skutečně mimořádně nebezpečný. Překvapivě však s ním souhlasí i někteří docela racionální ekonomové. Česká ekonomika je málo inovativní. Právě flexibilita umožní, aby se tech práce a ekonomika více spružnili, vysvětluje hlavní ekonom české spořitelny David Navrátil. Jedním dechem však říká i tohle. Kam se podíváme na podíl vývozů z odvětví, které jsou spojena s vysokou kreativitou, tak Česko patří na první místa na světě. Máme na čem stavět. Takže nějaká ta inovativnost tady asi bude – ale představa, že až polovinu lidí povyházíme a druhá polovina se bude třást o místo, bude v Česku kreativní ráj, není nikde doložena. Více se dá věřit jinému zázračnému léku ekonomiky, kterou je vysoká úroveň vzdělanosti a celoživotní vzdělávání. To druhé se zatím probilo jen do hesel a to první sdílí osud nebožáků, žáků, které zkosil covid. Těžko může vzdělanost růst, když se žáci a studenti dva roky skoro nic neučili. Také struktura českého školství není vstřícná k tomu, aby mladí lidé hledali své životní cíle na světové kreativní špičce. Máme to nastaveno spíše tak, že se snažíme kreativní předpoklady odfiltrovat už na samém startu. Děti, které jsou talentované, ale z chučných poměrů, tak jdou na horší školy, zjišťuje sociolog Daniel Proko. Poukazuje na zajímavý rozpor. Gymnázia, která by měla žáky připravovat na vysoké školy, přijmou jen 30 uchazečů o střední vzdělání. Ale na vysoké školy pak jde 50 jednotlivých ročníků. Části tedy chybí potřebná příprava. A systému chybí víc gymnázií. Děti to třeba takhle nechápou, ale vzdělanější část rodičů v Praze ano a neváhá investovat do přípravných doučovacích kurzů pro své laxní potomky 10 000 korun. A pak ještě pro pohlavku je k podání přihlášky na nejlepší školy. To se na venkově stává méně často takže venkovské děti z obavy, že by se na gymnázium nedostali, volí něco jiného a přitom v testu dosáhnou 70 až 80 bodů. Tyhle talenty se rozvoje nedočkají. A teď se budeme snažit tuhle oslabenou vzdělanostní přípravu potřehnout i tak, že rodiči těch dětí, které se přece jen na tu potřebnou vysokou školu dostali, vyhodíme z práce. A aby se nemohli soudit, bude to bez udání důvodů, jak má zaměstnavatelům umožnit připravovaný zákon. Samotná škola je zadarmo, pokud je veřejná, ale životní náklady studenta, který nemůže žít s rodiči doma, jsou obrovské. Rychle přijde na to, že i on má smůlu. Pouze 22 českých domácností má rezervu vyšší než desetinásobek svých měsíčních příjmů a pouhých 10% domácností má tuto rezervu vyšší než 20 násobek, což lze považovat za dostatečnou míru, uváděl statisticky laděný index prosperity na základě dat, které už jsou dva roky stará. Mezitím nám rezervy pročesala inflace a dvouciferný pokles reálných mest. Ztráta práce je tak zničující pro současnost i budoucnost. To neznamená, že pracovní síla by neměla být flexibilní, ovšem flexibilita nespočívá v tom, že někomu potrhnu židli, pod kterou je prázdno. Bezmocný pád pak strhne celou rodinu. Možná, že vláda by ráda vytvořila vhodnější podmínky pro snažší obměnu pracovních pozic, ale nemá na to. Teď to myslím čistě finančně. Když i při tom všem škrcení má schodech státního rozpočtu v příštím roce vyšplhat nad 200 miliard korun. V této situaci chcete prosadit delší podporu v nezaměstnanosti a účinnější rekvalifikaci, vytvořit podmínky pro zvýšení počtu gymnází a odborných škol pro technologie budoucnosti. Priority jsou jinde, než je stabilita společnosti a rozvoj vzdělání. A tak nás vláda svou okleštěnou flexicurity nejspíš obšťastní i přes všechny výhrady. Jak už jsme řekli, prostě na sílu. To by mohlo být docela užitečné, kdyby jí to vedlo ke zjištění, že ve společnosti je i jiná síla než počty hlasů ve sněmovně a tuhle sílu je taky nezbytné respektovat. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.